Takže nás vítám u něčeho, co jsem nazval gaming maratonem, a teďko nedávno byla na Game Joltu taková jakože akce, kterou pořádal PewDiePie plus teda indie developeři, a šlo o to, že prostě měli vytvořit co nejvíc možných her, když tak řeknu. A PewDiePie se rozhodl, že 10 z těch prvních her si zahraje a natočí je a všechno. A myslím si, že zrovna tuhletu třeba nekavroval a spousta dalších her stejně tak, takže jsem si některý z nich vybral, který mě tak zaujaly, a pustíme se do nich. Takže tohle je trenér sociální interakce na určitých místech. Můžeme tady mít záchod, pokladnu, potom asi nějaký metro nebo bus, nějaký park, nějaká romance, kávu. Já bych začal záchodem třeba. A jo, jsme na veřejných záchodkách a vedle nás chčije náš soused. Neměli bychom se na ně koukat, měli bychom šilhat, ano. Můžeme nějak mluvit? OK, tak já si koukat dolů, dobře. OK, dokázal jsem to. Tak jo, to bylo jako všechno. Co? Mám pomocí pohledu interakovat s prodavačkou. Cože? OK, transport. Tak se budu koukat třeba do knížky, tak se kouknu na ní. OK, znova. Není to tak jednoduché, jak se zdálo. Prostě budu čumět někam jinam, budu koukat do knížky. OK, zase mi vyděsil. Můžu se tvářit nenápadně. Oh, OK, takže nám se koukat zase z okna. A OK. Proč mluví jak strašně? Já musím se koukat na lidi, když se mnou mluví. Teda ceně, ale tak jako... Já bych řekl, že když někomu budete čumět do knížky, tak... Vás to taky nějak extrémně nezachrání. Romantický interest. OK, takže... První rande. Musím se na ní koukat a nesmím se jí koukat na kozy. Ještě něco? Hej. Aha. Takže tam byl moc velký tension, moc velký napětí. Hej, tak co chcete, ty vole? Jinak mimochodem je to nakreslený docela pěkně, taky popartový, jo. A na to prostě, že to dělají jako fanoušci z většiny, tak je to hustý. Ale... Ne, jsem už ne! OK, musím se na ní koukat, protože... Pak to mám mít rychle za sebou. Taký stalker prostě. No, tak co? Aha. OK, takže celou dobu, co na mě mluví, tak se koukat můžu, a začnu mluvit já, tak už nemusím. Třeba takhle. Co? Jste nějaký dementní, ne všichni? Proč to ty divní? Já jsem se nekoukal na kozy, já jsem se koukal na kelímek. Ale no tak. Tahle ta hra se jmenuje Beat the Meat a je to takový... Celý jako těžký váhy a jsou tam... Tam v menu na začátku jsou dvě možnosti. Buď to začneme trénink, nebo skončíme, protože jsme lůzři. Teď končím, boxuju, jenom tak, jo. Mezerníkem, skvělý. Jak skáču? Skáču takhle. Tobě vadí schody, vážně? Viděl jsi, jak vybíhá schody třeba roky, co? Ty kuk! Co to bylo? To někdo nahrával tím, že mlátil do masa, ne? Mlátil si. Tof! Tak jo, no tam byly jaký proteiny, už nám to tady lítá, vidíte to. Beat the meat! Oh. Aha, já se můžu i takhle pohybovat. Tak mi to řekněte dřív. Já můžu být dokonce manly. Jsem muž! Mami, koukni na mě, už jsem muž! OK, tak úplně ne. ty zvuky, co vydávám, když exploduju. Ale krásný. Jako správný muž musí být sám pořádný maso, jestli chce požírat maso, jo. Můj pí... Cože? A když nemůžu mlátit to maso, co je v pozadí. Víte, to by bylo úplně můj bujén. Bozi. Bacon. Ty vole. Myslím, že chlapík, co vytvářel tuhle hru, tak byl geniální. Nebo tým, to je jedno. Ale... Co ještě? Ještě něco? Bozi. O koule. Koukejte na ty pohyb. Dark Meat, to bylo tohle tmavý masíčko, tohleto. To bylo tmavý jak temný elfové, jo. A flashy! Fuj, ty bulvy, jak úplně vytřísknu. Dark Meat? Do you even live, bro? Peta won't be pleased? Haha, Peta. Peta, to je jaká ta... Znáte, ne? Jakou tu společnost, tak... Wow, ok, jsem na drogách z proteinů, skvělý. Do you feel lucky, punk? Peta, to je jaká ta přírodní společnost, víte co, taky to jak... Jako jsou dobrý samozřejmě, ale občas to prostě přehání strašně. Já teda ve svém okolí mám několik vegetariánů a veganů a masíčko bych si teda neodpustil, to musím říct, pánové. To vás možná i maličko respektuju, jestli dokážete odepřít takovou dobrůtku. Tady jsou meatloaf. A ty pecáky, co z nich chytáte tady z těch řízečků, protože fucking steak, mate. Ještě taky požij nohy, ne? Ať jsi trochu kickbox, kamarády. Jako na co ty nohy máš, když ani nepoužíváš. Vidíš, jak máš úplně namakaný vršek a spodek máš takový nožičky Mariovi. Wow, já umím to. Aha, takhle se ničej ty v pozadí. Já můžu slidovat. Koukejte. Fresh. Oh. Beefsteak, bombička. Bang, bang, rank. Aha, takže to jsou masový koule to v pozadí. Skvělý, ne? Badgies. No jo, tohle už vám snad bude stačit. Jedu poslední kolo teďkon. Polished butt. Oh, to je steak, no, to bylo tak fajný. Já se zamiloučím, snad se vám to líbilo. Jakože ne, ještě končím. Jdem na další hru prostě, čauka. Ah, můj po... No, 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 no.